Zdarec lidi, já vás tady vítám u dalšího videa ze hry World of Tanks. Máme tady recenzi na nejhorší osmičkový prémiový tank ve hře World of Tanks. Snad větší hrůzu, než tohle to neznám. Jedná se konkrétně o IS-6. Úplně kritický tank. Já, co jsem se na něho koukal, zkoušel jsem ho i hrát. Je to nehratelný tank, prostě já nechápu, jak na to může někdo třeba namarkovat tři znaky. Nesmysl prostě, tank, který ho musíte furt goldit. Já sám o sobě goldy prostě neuznávám a uznávat nikdy nebudu. Takže se na to můžete mít každý názor, jaký chcete, ale já na to teď vlastně udělám svůj názor. Tohle to dělo, co tady na tom je tak katastrofální. 225 máte na goldu. 225 na goldu. Lidi, to má levé na základní munici. 225 na goldu. 186 na normální munici, na APčkový munici. Myslím, že tam máte APčka, jo. APčka, goldy máte APCRka. 186. Potkáte desítky a jenom dingáte. To jako nemáte šanci propadat. Máte šanci stěžit s tím goldem tam něco províst. Jo, jako když se podíváte, přesno za 100 metrů, 0,44, to je ruský, je to křivý jako kráva. Jo, nabíjte nějakých, dejme tomu, s posádkou dobrou, budete nabíjet 10 vteřin, něco kolem 10 a půl, jo. Čas zaměření 2,8, no, jako jsou mnohem dobrý tanky, tohle to prostě není. Kapacita 37 kusů munice, což je katastrofa. Přátelé, tenhle tank je tak katastrofální, že mě z něho úplně špatně. Zvámí IS-6 Black, všemi jsou vlastně úplně stejný. IS-6, IS-6 Black, jenomže prostě IS-6 Black má jenom Black a to prostě. Takže tady to je katastrofální, to je úplně katastrofa tank. Podíváme se ještě na věž, co nám nabíjí. No, jako vidíme pancíř 150, 150, 100. Tady jako není ani čemu, o čem se bavit, jako prostě jste papírový z té věže, prostě čekal bych, že vás aspoň ta věž podrží, ale ani ta věž vás nepodrží. Takže jste tak katastrofálně v čuru, že už to víc asad ani nejde. Takže můžeme pogratulovat Wargamingu, že vymysleli velmi dobrý osmičkový prémiový tank, který se prakticky vlastně vydělávat nedá. Je to hnusný, nezajímavý, papírový. Já když to bitvě vidím, tak je to přímo proti tomu, protože se to vůbec nebojím prostě. Jo, protože že i ještě skvěle bude dinga, taky že mě dinga. Jo, a FR se snaží ujíždět a dinga mě. No, jako s IS-6, co čekat od IS-6? To je takový shit tank. V životě bych si ho nekoupil prostě, ne. Nekoupil bych se ten tank, bylo mi nabízeno, abych si tam koupil vlastně, jakoby, ale když jsem zjistil, co to je zašit, a říkám, že životě ne. No, podíváme se, nebudeme tady u toho tanku nějak zdržovat, protože ten tank prostě nemá výhody, jo, prostě. On je v nevýhodě, těžce v nevýhodě, a to, že je to osmičkový prémko, tak nemá prostě vůbec penetraci, prostě, jo. Je totálně v té bitvě bezbraně. Když jste proti šestkám, tak si můžete pískat, jo, prostě. A vás tady rozsekám šestky a tak podobně. Jo, proti šestkám, jo, ale jenom potkáte desítky. Tak jste čudu. Jo, tady pane ustřílí, tak když jste se zbláznili, to vás tam se došvihá jak prase. No. Podíváme se na hit sezóny, když jsme viděli, kam to střílet, samozřejmě. Tak. Munice je jasná, ten má tady v tom pásu, takže do toho pásu se začne mířit. Když byste ho chtěli klopnout na munici, což znamená, by tam asi neměli problém. Vzadu klasický, rusáci vzadu hořlaví, jo. Tady nahoře motor, z boku, ze zadu samozřejmě a tady z boku to samý. Munice je v tom předním plátu, takže snažte se myslím mířit, když budete chtít, aby to bouchlo, tak snažte mířit toho předního plátu. I hečkem, čímkoliv, jakoby, jo. Vepředu máte řidiče, takže když ho propadete do tohohle místa, tak mu hodně ublížíte. X-poty jsou prakticky malinký, takže trefit to je malá naděje. Podíváme se ještě na pancéřování, protože myslím, že už to není o čem mluvit. Samozřejmě vana, probitelná, úplně v pohodě. Až se podíváme na pancéřování, tak jdeme se podívat na to pancéřování.
Tak jsme tady u toho, jak vidíte, tak jako žádná sláva. Pardon, se to ještě jenom srovnáme, no. Tak, vezmeme si tohle, konečně se tady srovnáme, tak. 196 mm máte na vrchním plátu. Kritika. To je kritický tohleto, tohle nemůžete prostě za žádnou cenu vydržet dlouho. Na věži máte 307 mm z tohle úhlu. Počkat, to je na tom X-potu. Máte 105, no, ale jakož ten X-pot jako není nějak extra viditelný, stejně vás tam budou párat. Takový levé nemá problém se ten X-pot vás zaměřit a vypálit, protože je to samozřejmě Němec a Němci s přesností za jedna. Když se budete chtít snažit uhlovat touhletou, prosím vás, hlavně, že to nemá moc lidí, protože to je fakt jebka tank. Tady leď, na tom plátu dostanete 356 mm. Tady na tom spodním plátu dostanete 380 mm, ale... začnete ztrácet na té věži. 179 mm na toho z boku. Když budete chtít pan narovnat věž, tak vlastně budou okamžitě začít párat do té vany. 296 mm. Z tohohle úhlu je to 225 mm. Což je pro IS-6 na maximálně vlastně na goldový munice by vás tam mohli párat. Což je docela vtipný. S tou základní municí se vůbec nechytá. Z boku tady nemáme se o čem bavit. 190 na boční straně. Tady 151, no tady o plásech ani nemluvíme, že jo, plásech jsou jasný. Zadek 100, 116, 96. Jo, ještě prakticky tenhle ten tank nemá žádný výhody. Pro Artinu jste úplně jste prostě pro ně úplně hračka, básnička. Nebo někde přejete kopec, dostáváte do spodku, nemáte depresi. Nedoporučuju nikam jakoby se takhle hnát. Jste bez deprese, jste hotový, jste vyřízený, všude vás rozsekají. Tak jo lidi, to by bylo k tomuhle tanku všechno, doufám, že se vám moje recenze líbí, každopádně se pomeňte sledovat YouTube kanál můj, Instagram, a můžete si mě přidat ve hře World of Tanks, a kdybyste někdo chtěl, tak si můžu zahrát třeba bitvu takhle, každopádně můžete přidat i ve hře World of Tanks, všechno je to stejný, Marty je král, všude Marty je král, jo. Tak jo lidi, mějte se hezky a zatím čus.